Dobře, že jsi říkala moje matce, dobře, nech je, oni se musí se například spolu, ne? Dobré, Lišo, dost, ne? Ze školce to bude furt žvát. Jo. Je, já to kurzu. To by si ho půl hládí, až se jde na to. Ondro, ještě jedno to hvědičku nechej ho. Tak mu to řekni, já. Ondro. Dobře. Tak jsi zvítězil, že? No, to jsem dělal. Něco, co jsem dělal. Let's go.